Že čau lidi, máme tady vyzvednutí tady toho a pak jdeme ještě na Mega Lucaria a pak na Garadose, takže se mega těším. Já mám potom vědět. OK, to je nice. Pak budeme vám vědět, až tam budeme. Takže čau, už jsme tady na něm a jdeme ho vyfotit. A potom jdeme tady ještě na toho Garadose. Tak let's go. Marci není tady, ale dělám se takový pás. Jsem tady s Niblem, to je taky kamarád můj. Tak jdeme to. O, ten půjde rychle. Tak, on už bude skoro v půlce za chvilku. Ten jde fakt rychle. Lucario je můj nejbližší Pokémon, takže jsem extrémně nadějen mega, že je teďka na rejdu. Ty máš Ho-Oua? On teďka bude v tom pasu. Jak bude? V tom July. Let's go. Může v půlce. No tam jsem nebudu ale začíná pršet, ale to je jedno, na toho Garadose půjdeme, on bude mít aspoň Winter Boost. To právě. Mě už asi umřeli skoro všichni Pokéši, ale to je jedno. Tak, je to tam. Prosím, kam. Nevypočám, já se fakt poseru kam to je. Hej, můj má přesně 1501 CP, kámo. Je. Kolik má tvůj? On není Winter Boost, ale to je na prd. Je z Final Strike aspoň. Pojď, prosím. Co? Ha! Pojďme. Je, máš ho shiny, já ne. On to prší jak svině, ale do toho Garadose, ne? Já už ho mám hnedka. Fakt? Tak já mám asi taky. A můžeme ho zmegovat hnedka. Já mám 2. Já ho mážu, já mám lepší Lucarie. Good. Já mám jednoho 2000, takže... Nebo ukáž to. Look. Já mám 2285 Lucario, ještě je Lucky. To si příště zmeguju, kámo. Ty vole. Tak lidi, my se vám ozveme, až budeme u toho Garadose. Tak, už budeme u něho. Už tady jedu na kole, stíháme to ještě. Teď mi napsal Marci, že si to nestíhli si přečíst. On měl určitě 10, mě to je úplně jasné. Ale mu moc zdrol, to je taky věc. To je taky možnost. Tak, jdem na něj. Běž už na něj! Niku, pojď tam už. Ne, rok ne. Však je vodní. Aha jo. A to není, protože on je vodní. A on má hlavní, on je spíš vodní tým nebo létající? Hlavně vodní, no tak to není dobrý rok. To je jedno. Toho stejně dáme v klidu. Já už dám ready. Na
oni jsou hrozně dobří električtí, protože ti jsou dobří jak na vodní, tak na flying. Já tam mám Magnezona, Rapidashi, Jolteona, Ampharosa. Tak jo. Ten půjde celkem rychle. Jako on dává perdy. A jo, já taky dávám hodně. Ale já už ho budu mít skoro mrtvého. No. Je brďo. Čekaj, on je nejlepší elektrický útočník, myslím, když to není Mega. Mega je dobrý, myslím, Ampharos nejlepší. Dáváme mu jak svině. Dobré, je tam. Bylo. Já taky. Tak 3. A fakt? Ty brďo. Tak pojď. 3, 2, 1. Taky ne. Kolik máš CP? Ty vole, já mám mega velkého, mně přijde. 2380. Ne! Já mu dávám zlatou malinu. Je tam hnedka chycený. Hochu jako je celkem dobrý. 13, 12, 14. To je v pohodě. Kaž ho velikána. Tak. Čekej, já jenom ukončím video. Tak lidi, zatím čau.